Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 67. 10. 23. 55. 41. 69. 78. 71. 64. 14. 52. 20. 54. 50. 66. 18. 21. 73. 40. A číslo 47. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 2, 9, 7, 3 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.